Mně by se líbila myšlenka výjít vstříc té budoucí poptávce po pracovní síle v České republice, jenom mi připadá prakticky nemožné snažit se na tuto otázku zodpovědět nějakým konkrétním označením oborů, které by měly být přednostně rozvíjeny nebo nějak více dotovány než ty ostatní. Když hovoříme o budoucnosti, tak ono v tom současném velice rychle se proměňujícím světě by bylo potřeba už v první řadě upřesnit, jakou budoucnost máme na mysli. Jestli 5 let, 10 let nebo 20 let, on prostě ten poptávající může být jiný. Stejně tak světě, který je globalizovaný, stále ještě velmi propojený, tak je otázkou, pro jakou vlastně ekonomiku bychom měli vzdělávat ty pracovní síly. Jestli pro ekonomiku českou nebo ekonomiku německou, protože Německo je pro nás daleka nejdůležitější obchodní partner. Mimochodem, když jsem se dneska díval na to, jak se vyvíjí index nákupních manažerů v Česku a v Německu, tak to jsou prakticky stejné křivky odlišné od křivek v Polsku, v Maďarsku, ve Spojených státech, v eurozóně, nebo pro ekonomiku evropskou, nebo pro ekonomiku světovou. A my prostě nemůžeme pracovat s tím, že si řekneme jenom otázku, jaká bude poptávka České ekonomiky po pracovní síle. Musíme k tomu přistoupit nějak šíře. A tam si myslím, ale že ta nejistota zase výrazně narůstá. To není tak, že si řekneme, tak máme tady automobilový průmysl, nebo prostě budeme rozvíjet turbíny, nebo péct koláče. Takhle to asi nejde. Takže já si myslím, že spíš než nějaké snahy o vybírání konkrétních odvětví, tak stojí za to si uvědomit, jaké významné principy nebo pohyby probíhají v té ekonomice a pravděpodobně budou probíhat ve světové ekonomice. A připravit se na to, nějakým způsobem s nimi počítat a ten vzdělávací proces formovat tak, aby se jim dostávalo náležité pozornosti. Jenom několik příkladů. Chtěl jsem říct, si. máme, e, máme příklady? Já jsem se to kdysi pokoušel spočítat, tak jsem tak rychle to dával dohromady. Vyšlo mi těch principů asi deset, já je tady všechny nevymenuju, protože je neudržím v hlavě, ale některé, které jsou nabílení. Tak myslím si, že na co bychom se měli soustředit při vzdělávacím procesu je, je kreativita a potažmo vytváření produktů s vysokou přidanou hodnotou a snaha o to být nejlepší. Nestačí být dobrý a ta přidaná hodnota je nutnost, protože stávat se anebo nadále fungovat jako jakési montovny, že to tak hrubě zjednoduším, to do budoucnosti nemá nepochybně perspektivu. Druhý faktor, který je třeba zohlednit, je automatizace. Řada těch věcí, které jsou rutinní, opakující se, nepříliš sofistikované, namahavé, bude stále častěji přebírána tato práce, tyto činnosti stroji, stroji, které budou mít umělou inteligenci. Lidé budou samozřejmě stále přítomní v té výrobě, ale budou na ty studie víceméně dohlížet a jejich počet prostě může být výrazně menší. To vypadá jako hrozná hrozba. Na druhou stranu si myslím, možná se k tomu ještě dostaneme, to nemusí být úplně fatální, protože je tam také druhá strana mince, o které se ne vždy stejně často hovoří. Další třeba věc, kterou si myslím, že je třeba brát v úvahu a možná stále více je naučit ty studenty nebo žáky pracovat s informacemi a s daty. Já bych to odlišil. Jedna věc je práce s daty, to jsou programovací jazyky, big data a něco co všechno. A druhá věc je elementární práce i s informacemi. To znamená schopnost vyhodnocovat v té společnosti zahlcené všemi možnými informacemi naprosto rozdílné kvality, vybírat to, co je podstatné, nějak ty věci třídit, uspořádávat, vyvozovat z nich závěry, protože jinak si myslím, že ti budoucí zaměstnanci nebo prostě jenom členové té společnosti, nejenom české, budou ztraceni. Pokud se nezorientují v tom, co je fake news a co je skutečnost a nedokáží si z toho pro sebe vyvodit nějaký relevantní závěr, tak budou velmi oslabeni.